Vážení posluchači, dobrý den. Dneska natáčíme podcast číslo 9, myslím. Dneska to bude s Ivošem Bauerem. Ivoš, ahoj. Dobrý den. Ivoš se věnuje realitám stejně dlouho jako já, čili 11 let. Proto jsme dnešní rozhovor, dnešní podcast pojmenovali 22 let v realitách, je to 22 let realitních zkušeností, budeme se bavit o tom, jaká byla Ivošová cesta, co se za těch 11 let v realitách změnilo, jaký jsou dneska trendy, jaký očekáváme vývoj toho realitního podnikání do budoucna. Možná se dotkneme i cen nemovitostí, ale spíš nás bude zajímat to podnikání jako takový z pohledu realitního makléře. Ještě něco k by si k tomu takhle i na začátku dodal? Já myslím, že na začátku to asi stačí, uvidíme, co bude. Dál. Mám tu připravené otázečky, nebo se. Super. <laughs> Dobře, takže e, teďka bude zase super hustý střih. A jsme tam. Ivoši, tak jdeme na to. A jak jsi dostal do realit? Jak jsi dostal vlastně do tohle podnikání? Co tě k tomuhle vedlo? Tak cesta to byla zajímavá. Já jsem vlastně pracoval v reklamě, reklamní činnost, takže ono to potom pozvolně navazuje na, tu, na ty reality. Uh -huh. a dostal jsem se k tomu tak, že jednou, jednou krásného dne, k nám do kanceláře přišel právě realitní makléř, který potřeboval udělat vizitky, uh -huh. a dali jsme se do řeči. A nicméně, z toho byla potom taková první nezávazná schůzka, kde mě vysvětlil, jak by se v tom dalo podnikat, jak to, to všechno obnáší. A, a to pak toho, jsme se tak nějak domluvili, že. To by... makléře si neznal, teda předtím. Ne, ne, to, to jsme neznali. To byl úplně vlastně cizí člověk z ulice, který přišel uh -huh. a opravdu jenom chtěl udělat vizitku u nás v kanceláři. Uh -huh. jo, takže, a vzhledem k tomu, že jsme si tak nějak padli do oka. Uh, Pomáhal jsem mu potom i v rámci různé propagace removitosti, tak právě jsme tak nějak navázali spolupráci. To byla vlastně první zkušenost s realitama. Takže tak se dostal do první realitní kanceláře, která ano. teda nebyla Remax, si si to správně tak. pamatuji tam se byl nějakou dobu. Ano, tam se byl asi rok. Tam jsi byl asi rok. A proč teda potom vlastně si přestoupil do, do Nemaxu? Nebo co tak tém ono, tému? samozřejmě ta první kancelář byla malá kancelář a postupem času, jak tam ten člověk ten rok byl, tak pochopil, o čem ten trh je, jo, kde je lídrem na trhu, takže z toho důvodu potom bylo jasné ten přestup mm -hmm. jo, do té silnější sféry jo, těch kanceláří, takže proto jsem se potom rozhodl pro to nejsilnějšího vlastně pro Remax. Uhum, uhum. Pak jsi byl teda v jedné kanceláři Remaxu, kde teda v, s to potom taky ukončil a teďka vlastně spolupracujeme spolu tady Jasně, na kanceláři tak. O, od prázdněn? Tak nějak, ano. Odprázněn. Tak k tomu bych ještě dodal, že uh, Ivoš je určitě velmi zkušený realitní Makléř, co se týká znalostí takže kolikrát spolu máme diskuzi na téma, jestli to má být napsané tímhletím způsobem nebo tím letím způsobem. Jo? Protože samozřejmě každý už ten biznis máme nějak zažitý. Uh, a je to docela zajímavý čerpat zkušenosti od kolegy, který, který je v těch realitách stejně dlouhou dobu jako já, protože oba dva jsme si prošli tou změnou toho reálního trhu. A co je zajímavé, a párkrát jsme se o tom bavili, tak ty vlastně začíná v realitách v té době, kdy v podstatě vrcholila hypoteční krize, kdy byla taková ta známá krize s nemovitostmi, aspoň ta poslední velká. Tak jak se ti podařilo tenkrát se chytnout a obstát na tom trhu? Co? Tenkrát jsem dost využíval právě těch reklamních činností, a kdy jsme vlastně víc investovali do té propagace, než mm. dělala konkurence. A jo, díky tomu jo. se samozřejmě podařilo ty nemovitosti v té době, i když se moc neprodávali, tak prodat. Mm -hmm. A to samozřejmě byl takový ten rozběh té, té mé kariéry. Jakože jako jste měli dobrý marketing na prodej prostě těch nemovitostí, tak, takže víc, tak. víc zájemců si to všimlo a proto vy jste byli úspěšnější na tom trhu. Ano, jo, už v té době vlastně jsme dělali vlastně část Inzerce tak, jak to obnozí nedělali, takže tím pádem jsme zaujili více trhů a mm. podařilo mm. se to prodat. Mm. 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 Za mě teda byl úspěch, to, že se mi dařilo reální krizi, protože jsem se soustředil hlavně na toho kupujícího. Že jsem pracoval hodně s tou kupující stranou. Měl jsem deníček, do kterého jsem si psal vlastně veškeré lidi, se kterými jasně, jsem se kdy. Přesně tak, jasně. Přesně. A e, věděl jsem naprosto přesně, co ten kupující chce, protože samozřejmě, když je ta reální krize, čili ty nemovitosti se špatně prodávají, tak to znamená, že ten kupující si víc vybírá. No jo, není to tak, že dojde prostě na nemovitost, jako to bylo, bylo minulý min rok, a najednou. Jo, to prostě kupuju, i když mi tam vadí tohle a tohle a tohle. A tím, a tím pádem byla daleko přesnější a náročnější, důslednější práce s tím kupujícím. Takže já jsem měl přesně specifikovaný, co on chce. Jestli chce být pátý patro. Šestý patro, že, že nechce přízemí, že nechce ani vrchní patro, že ten dům musí být zrevitalizovaný. Teďka ještě k tomu, jak zrevitalizovaný, protože ono samozřejmě není revitalizace jako... Až v té době, že jo, jako, no, to jasný, ještě nebylo jasný, tak rozšířené jasný. jak dneska. No a to je další věc, že takových paneláků ano, je bylo, tak. bylo míň. Plus, jestli se pokoje průchozí, neprůchozí, balkon Uh, jestli chce ten byt zrekonstruovaný, případně pokud zrekonstruovaný, tak jak zrekonstruovaný, anebo samozřejmě byla tady celá řada klientů, kteří ten byt chtěli co nejvíc vybydlený a co nejlevněji, uh, jestli může být osobní vlastnictví nebo družstvení vlastnictví, samozřejmě do jaké ceny a tak dále. Čili měl jsem kompletní databázi kupujících a na základě toho jsem byl schopen ty nemovitosti velmi rychle prodávat. Oproti konkurenci, jasně. protože uh, každý nábor nemovitosti, který jsem učinil, tak už jsem měl připravenou databázi. Vlastně přesně který, tak, to který, jsem chtěl zrovna taky říct, který. že tak toto přímo fungovalo i u mě, mm -hmm. jo, že ty lidi, když se hlásili, tak opravdu člověk měl deníček. Tenkrát to ještě nebylo ani moc tak interaktivní, no, jak je to dneska. No, jasně, jo, takže, jasně. Dneska máme ty jde, uh, databáze všechny digitální. Přesně tak, jo, takže je pravda. Že v tomto směru člověk musí být takový důslednější, než dneska to fakt naťuká do mobilu, má to tam hned. Jo, mm -hmm. Takže to bylo rychlejší, nebo dneska je to rychlejší, mm -hmm. tenkrát to bylo takové pomalejší, ale o to jo, to mm -hmm. bylo se přínos, protože ta konkurence to takto nedělala. Ozývají se ti ty klienti, kteří jsou obsluhovali třeba před těmi 10-11 letama, teďka zpětně? Samozřejmě ozývají, jo, je tam spousta klientů, zvlášť mluvitých, který tenkrát prodávali, kupovali a dneska jim to pronajímáme, takže. Mm -hmm. Je to pravda, že ta databáze už je i z doby. Mně se ozývají třeba lidi před těma deseti rokama, kteří ode mě kupovali nemovitost, že už to chcou znovu prodat a chtějí do něčeho jiného. Tak to jsem zvládl asi dvakrát no, taky, no. že za tu dobu u jednoho klienta, že vlastně koupil, prodal, koupil, prodal. Takže. Mm -hmm. Mně takže hodně no. se hodně ozvalo, mm -hmm. kteří nakoupili jo, před těma deseti, jedenácti rokama ode mě hlavně ty byty, které už dneska prodávají, protože se v tom životě posunuli dal a kupují za to domy. To je taky možný. Mně se třeba dneska, když jsem se připravoval na tuto schůzku, tak jsem se díval do právě do databáze roku 2011 mm. a tam opravdu ty jména, které jsem si tam četl, které jsem vůbec ty klienty tenkrát obsloužil, tak samozřejmě mám v paměti ještě dodnes. Takže je pravda, mm. že ty mm. klienti se pořád tak nějak ochomítají kolem nás, jo, točí se to a pořád se obrací. Mm. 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 Uh, čili můžeme říct, že jeden jako ze základů úspěchu. Realitního makléře obecně asi podnikání, tak je nějaký budování, databáze a práce Určitě. s těmi prostě klienty nepřicházet o ty klienty, protože mě připadne, že spousta makléřů a obecně prostě od obchodníků. Takže v neustálém stresu, aby sehnali nový biznis, nový, nový obchod, a nepochopili, že je důležitá práce už s těmi klienty, který mají. Ono přesně tak, nabrat nového klienta je dost složité, než si ho vlastně udržet. Že ho? Samozřejmě, to je taky složitá práce, ale vzhledem k tomu, že už ten klient jednou tu práci vaši pozná, tu důvěru o tu, jednou ti dá. To je to jednodušší, přesně tak. Takže už už, už vlastně jste na sebe zvykli a už je to samozřejmě úplně, úplně tak jiný obchod. Dobře, uh, co? my spolu docela často řešíme a bavíme se o tom, tak protože v těch realitách jsme stejnou dobu, tak za tu dobu se ten trh nějakým způsobem transformoval. Jsou nějaké prostě trendy, já ti jenom v rychlosti řeknu, jaká to byla divočina za mě před těma 11 lety. To se chodilo prostě na náboru nemovitostí. Na nábory nemovitostí. Fungovalo se samozřejmě bez smlouvy, že jo? To vlastně nikdo ani nevěděl pořádně, co to je. Připadalo mi, že nikdo ničemu tenkrát ani nerozuměl. A e, fotili se prostě ty nemovitosti normálně na mobil. A, a takhle se to prostě inzerovalo. Takže tam bylo řada duplicitních inzerátů, e, no zkrátka úplně nesmysl šílená, divočina vůbec to nemělo žádnou e, kulturu, vůbec v tom nebyla žádná profesionalita tenkrát, nebo aspoň tak mě to připadalo, prostě bylo to katastrofální. Přesně tak, jo, tam, když tam bylo víc inzerátů, to se mi stalo dokonce i teďka, letos, kdy... A to už je vzácnost. A to už je opravdu to vzácnost, vzácnost kdy kli no. klient nás oslovil, abychom mu šli pronajmout být, a když jsem se podíval na nejs nejsledovanější servery, že jo, tak <laughs> realitní, tak to tam mě už pětkrát zadaný, tak <laughs> jsem mu poděkoval, což no, to, no. to prostě už v dnešní branži by to co dělat. Tohle, to to Tohle. Jako dneska ty uh, klienti jsou daleko víc edukovaní, informovanější, takže samozřejmě ví, že to je opět totální blbost, že si tím akorát dehonestují ten, ten svůj jako inzerát a vlastně si, nebo ten svůj prodej v tom pro ně v horším případě. Uh, a často to samozřejmě znamená to, že mají méně zájemců na tu prohlídku a tu nemovitost prodají pod cenou. Případně, když se objeví nějaký zájemce, tak jeden, tak vznikne samozřejmě panika na tom trhu, protože co on udělá, obvolá si všeho. Já jsem to chtěl prostě zrovna říct, tě... akorát, když se vrátím zpětně, no. takže byl úplně normální, že jeden klient řekl, ano, já už jsem na tom bytě byl, kolik mi dáte, no, nebo jo. kolik mi vydáte vůbec slevu. takže to tak. přesně se tam stávalo. A pak vznikne obrovský tlak na toho prodávajícího, protože volám mu ten, volá a mu no, ten, volám no, volá no. mu ten. A, a teďka on je z toho panice a teďka nejde a ten, tu nemovitost prodá z největší pravděpodobnosti vlastně za daleko méně, než by to prodával prostě a tak. exkluzivně z toho profesionální prezentace. To Ale dneska teda ten trh v tomhle tom, na tom se asi zhodneme, že je lepší, a těchto, řekněme, méně informovaných klientů už je fakt málo. Ano. Jo, to je, ještě teda za mě by bylo jako skvělý, kdyby i lídr realitních serverů, čili S-reality, tohle měli jako podmínku, to bych si aby, se taky aby, aby, Přesně, aby, tak, ta, tak. aby ta duplicita se ta nemohla, protože m, jednak uh, to zlepší ten trh jako takový a druhá k toho hlavně ochrání i toho klienta, že prostě neudělá nějakou jako blbost. Přesně. Uh, co dalšího se změnilo v, za těch 11 let? Tak určitě ta propagace. Jo, já jsem na tu propagaci celkem zaměřený, protože, jak jsem říkal, jsem... marketing, které nemluví, tak, to nemovitost. Tak, tak. Uh, ano, marketing. A jsem z té branže, takže opravdu to se výrazně posunulo. Ty jsi říkal, že jste začínali fotit na mobily a podobně. My jsme kopali fotit taky i na kompakty první. Jo, jo, jsme jo, jo to jsi rádi, jsi taky jo, měli, to no. vůbec tenkrát jo, jo, jo. někdo měl digitál, že jsme jo, jo. Jo, jo. museli vyvolávat fotky, to, to ne, ale... ale čtyři ano, ano, no, tak digitálně přesně začínali potom ty foťáky v těch mobilech první, které ani pomaly nešli poznat. Ale jako jasně, byl to vývoj, že jo, takže... Ta evoluce musí nějak pokračovat. Jo, jo, jo. jo. Vlastně, když se na to tak zamyslíme, tak ten biznes v těch realitách je docela jako mladý, protože my o té revoluce, za co si budeme povídat, nejsme zase, zase tak dlouho. A teprve potom uh, uh, ty franchiseový kanceláře tak tady nastavili nějaký jako standard. Uh -huh. A tenkrát třeba, je, když uh, inzerát nemovitosti měl půdorys, tak to byla jako vzácnost. To, to, Tam cokoliv se, navíc bylo vzácnost. No, takže <laughs> to je. jo, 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 jo. Dneska, že, když se dělá ten a té nemovitosti, tak uh, samozřejmě profesionální fotky, ideálně od uh, fotografa. někdy se samozřejmě stane, že uh, i ten makléř má jaksi talent uh, na, uh -huh. na ty profi fotky, ale většinou ne. Většinou to dělá profesionální fotograf. Dělají si že, samozřejmě videoprohlídky, což je obrovská práce, natočit to video ty nemovitosti se vyklízí, malují, dělá se virtuální homestaging, dělá se Matterport, jo, to už si myslím, že tady ten trend těch 3D prohlídek, tak se bude víc Uh, že ho bude dělat čím dál více realitní kanceláře. Tak, až tak to být standardem, přesně tak. Jo, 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 A samozřejmě půdorys je u každé nemovitosti. Dneska, přesně, používají se drony, že jo? Používá se drony, přesně. Jo, přesně. A i ten inzerát, když se dneska píše, tak tenkrát, já nevím proč, ale mě tenkrát v první realitní kanceláři, kde jsem působil, tak mi říkali, že to musí být strašně krátký, ten inzerát. A pak, když jsem chodil na ty prohlídky nemovitosti, tak ty lidi nevěděli vůbec nic. <laughs> a uh, teďka my, jsme, my ten uh, Přístup tady máme jiný, že právě naopak, aby tam bylo úplně všechno o té nemovitosti a e, odpadávaly zbytečné prohlídky. Uhum, uhum. Jo. A je to na to nějaký nouhou, jakým způsobem ten inzerát napsat, aby to nebyla nějaká na jenom textu s e, odpornýma fotkama, ale prostě, aby to celý vypadalo. Ono, přesně tak, ono, a díky té lepší propagaci, díky těm profesionálním fotografiím, matreportu a podobně, virtuálním prohlídkám, tak už chodí k ty klienti téměř rozhodnutí, že o tu nemovitost opravdu mají dejme tomu z 50% zájem. Takže jo, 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 jo. tam je to dneska fakt rychle oproti té době. Jo, když jsme vlastně fakt dělali kolečka že jo, lidí za lidím a než se to prodalo, tak to byly měsíce. <laughs> Takže dneska je to fakt v řádech dnů. No. Jo, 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 s tím souhlasím. Šetří to čas jak těm kupujícím, tak. tak případně tomu prodávajícímu, když tam teda na té nemovitosti jako je, ale ono se to taky, že musí nějak připravit před tím prodejem, ta nemovitost musí tam být, že uklizený a tak Což dá. tenkrát ani nebylo, že jo, tenkrát jo, na člověk zavolával. to člověk se zavolá, vůbec nedělalo. Ne, no, no, no. Klidně šla i na oběd, jo, takže. <laughs> jo, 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 přesně. Jo, jo, budete doma, jo, tak já se vracím v práce ve čtyři, tak přijďte, tam přišel, křičeli tam děti, jo. Ano, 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 nepořádek, jo. jenom rychle to projděte a naschávám. a dneska naopak, že jo, lidi klidně, ty majitelé jdou ven, nechávají vám klíče, aby se tam měl klid, jo. kupující potenciálně zase mají čas prohlédnout si to opravdu pořádně, ano. v klidu půl hodinky, dneska na prohlídku vůbec není problém, jo, tenkrát opravdu ten klient proletěl tím bytem, podíval se, kde co je a za pět minut v podstatě prohlídka skončila. takže jo? Jo, dneska, dneska je to opravdu. A, paště, trošku a, lepší. a ještě třeba to bylo tak, že v 18.00 mě prohlídku tady na ty tři poslední se v tomhle paneláku, a třeba už 18.20. 18.20 měl prohlídku jako na druhém konci toho sídliště na jiného bytovře. Takže dobrý, dobrý, šel, prostě vedle. Pak samozřejmě vyjednávání o ceně, takže, takže obvolal všechny že jo, ty realitky, které to nabízely. No, to byla divočina, strašná divočina, no. Uh, další věc, co bych teda jako řekl, že se teda hodně posunulo, to už jsme tak nějak uh, nastínili, tak je exkluzivita. Ano, což je dneska v podstatě absolutní standard kvalitní realitní kancáře. Ano, ano. O to jsme se snažili vlastně už v té minulé kanceláři, v té první, kde jsem byl, že opravdu byla smlouva, ale tenkrát to bylo už takové povolené, že když klient teda nechtěl podepsat exkluzivitu, tak se mohlo nabízet i neexkluzivně, čili potom to mělo těch dalších pět kanceláří, jak jsme tady zmiňovali. A ve finále byl poškozený A, samotný klient. Přesně tak, ve finále byl poškozený samotný klient, ale pokud se mu to tenkrát dobře vysvětlilo, tak už mohl jo, tom opravdu zastupovat jenom ty jeho zájmy, jenom jedna kancelář, takže ale to se dneska už tak nějak odbouralo, takže dneska už opravdu víc se dělá exkluzivně. Než, mm, než mm, tak firma funguje jenom exkluzivně, ano. Ale uh, samozřejmě jsou tu i některé kanceláře, které bohužel zůstaly v roce 2008. <laughs> Dajme tomu, ano. Jo, ale uh, jinak bych řekl, že obecně ta naše profese se teda uh, hodně zprofesionalizovala. Šla hodně nahoru a ta edukace toho makléře, že je teda absolutně na jiný úrovni, než byla předtím. To každopádně přesně tak. Dobře, dneska je to samiškolení, neustále nové technologie, jo, ten makléř je svým způsobem psycholog, právník, obchodník, marketér a dneska už v podstatě hodně ajťák. Tak, tak, ano. To se přesunulo úplně někam jinam. Mělo z těch poštovních schránek se to opravdu přesunulo na ten internet a jde to, jde to vidět. No. Ale taky sem tam vydám ještě nějaké lístečky. Jako... Určitě, určitě to nástroj tedy nejspíš funguje ještě pořád, ale. No, já si to právě nemyslím. Já si, myslím, že, to dělají začáteční makléři, kteří prostě nemají nouhou a neví, co mají dělat, tak se nějak plácají na tom trhu a tak si tisknou nějaké lístečky na tiskárně a mladá rodina hledá. <laughs> ano, ano. Jo. Nebo doktor, jasně? Doktor. Je, hledá doktor, taky, doktor ten tam taky Zotovostí. Doktor hotovosti, jo, přesně, přesně. Larolina, doktor zotovostí. jsme spolehlivý pár, čekáme dítě a potřebujeme nutně koupit byt. Nabídněte, prosím. Ano, klasická věta, hledám byt v tomto domě, že jo? Jo, hledám byt v tom. Přesně v tomto domě, jo, <laughs> a přítom je to samozřejmě na celém sídlišti, takže. No, a kdyby ještě na jednom, jo, no. přesně, jo, tak. Jako určitě, já jsem spíš o tom myslel tak, že to je to jeden z kanálů, kde se dá ten kontakt ještě potom získat. Ale přesně jak jsme řekli, přesunulo se to právě z těch schránek na ten internet, internet takže mhm. do té digitální podoby. Jo, samozřejmě reference fungují skvěle, takže to je taky dost v té době, že o těch referencích bylo skromnu Dneska už po tady jedenácti letech každého z nás. Což propalaný to... makler známe. Přesně tak. A z jakého důvodu? Děláš rád vlastně ty pronájmy, jo? Ty to máš tak jako. Mm -hmm. Těch pronájmů máš docela dost. Samozřejmě yes, prodáváš nemovitosti taky, ale těch pronájmů máš docela dost. Jak to, že se vlastně dostal k tolika pronájmům, že kolikrát pronájmáš celý bytový domy? A mm -hmm. já třeba jsem se těm pronájmům spíš jako aktivní makléř docela jako vyhýbal. Vím teda, že se to vrací často, jo, takže je to, je to kolečko vlastně toho biznisu, protože i když si ten byt někdo pronajme, tak většinou, že ho po dvou, po třech letech, někdy dřív, někdy později, tak ten byt opouští a ten majitel ten byt pronajímá znovu s tím stejným jako makléřem, takže to funguje skvěle, ale já jsem se, pro mě to bylo vždycky šíleně moc jako práce, v podstatě za skoro žádné peníze, a takže jsem se tomu hodně vyhýbal, soustředil jsem se spíš na prodej, ať těch pronájmů máš jako dost, jak, jak, se ti to jako podařilo mít vlastně tolik pronájmu a tolik vztahu s majiteli, nájemních domů a tolik obchodu v tomto směru. To je asi právě ten to gro, že opravdu jsem měl štěstí na ty majitele těch bytových domů mm -hmm. jo, a dalších víc nemovitostí. Protože když jeden klient, kterému jsem pronajal jeden byt potom mě řekl, že má další 27 bytů a podobně, takže už to dávalo smysl se věnovat i tady tomuto biznesu. Jo, jo, takže jo, ono když jo. to potom z že, 27 to... násobíte jo. třeba, jo, tak ten příjem, tak už je to o něčím jiném, no. Jo, Čili mluvíš o tom, že když ty pronájmy se ve velkým, takže to má pro tebe smysl. Přesně tak. Jo. A potom už se vlastně dostáváte i do takového, nechci říct stereotypu, protože každý obchod je jiný, ale už to máte zaběhnuté, už víte, co bude následovat za chvilku, jo. takže už jste připravený o moc víc než ten makléř, který to prostě nedělá tak běžně. A navíc to, máš je. prezentaci už všech těch nemovitostí, takže vlastně pro to pro tebe znova je velmi jednoduchý, protože už to máš, ano, ano. už ano. jenom dáš kontrolu, Já třeba kontrolové. bych řekl, že jako možná jeden z málo makléřů tady na Brněnsku používám i na pronájmy Matterporty, ano. čili virtuální prohlídky, mě to prostě smysl dává, nejezdím zbytečně na prohlídku, tím klientům poskytnu full service, oni jsou spokojení. Že si to ve 3 můžou Přesně tak, vlastně můžeš to projít, že jo, to projít, jo doma, předtím, v v podstatě z postele, nebo v autobuse, takže je to pro ně taky podle a naopak, já už tam mám ty klienty, kteří tam jsou 90 rozhodnutí, že ten pronájem prostě budou chtít. Jo. Takže, jo, jo. A takže opět jsme se s tou laťkou trošku výš. Mm -hmm. jo, takže zase to servis pro klienty, jak pro prodávající nebo pronajímací, teda, teda, tak i pro ty nájemce budoucí. Mm -hmm. Mm -hmm. To mě zaujalo docela, že ty vlastně na základě toho, že těch pronájmů máš dost, tak jsi koupil svůj vlastně Matterport. Jasně, přesně tak. No, a je to, to to už... investice No, bylo to hodně, no. Jo. <laughs> to přesně už bylo v řádech několika deset tisíců a samozřejmě se ještě platí za... To ještě ty... je víc, ne? Tak to, no, jasně, to, jasně, bylo to, bylo 40, 80, to řekni, 80... Tak ten kraj dostal 130, 130 oh. takže 130 tisíc, no. Oh. No, Dneskoušejte no, samozřejmě, jak tu technologie jdou dál a vyvíjí se, tak tak je to už levnější. to je, už je to levnější. Okay. Ale zase platíte za každou mapu, tam platíte za každý vlastně prostor, platíte ještě dál, jak kdyby pro nájem no. toho prostoru, takže ono ano, ne, že by ano. byla jenom počáteční investice 130, ano. ale platíte měsíčně, čili je to taky že za ten rok, je to taky dost velký obnos peněz. No. Za ten slot, aby ta videoprohlídka toho Matterportu mohla být nahrána na tom Přesně internetu, tak. tak se platí nějaký měsíční členství ano, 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 ano. a těch slotů je nějaký omezený počet podle toho, jaká ta licence je. Přesně tak. Jo, takže ti uh, těch problémů máš docela dost, takže předpokládám, že i to členství, které tam měsíčně platíš, tak není nějaký basic, ale je to nějaký profi a stojí to mm -hmm. prostě dost peněz. Jasně. No tak to je super, že do toho investuješ, jo, protože na rovinu, kolik makléřů tohle udělá. Mm. Je to, jak jsem říkal, úvodu. Mě to prostě dává smysl tady v tomhle. Já vím, že si tím šetřím práci, samozřejmě to neukor peněz, ale zase časou peníze, že jo, takže ano. to to prostě dává tak nějak. Uhum, uhum, uhum. Dobře, pojďme, pojďme se ještě vrátit k tomu, co, uh, uh, jak se ty věci jako měnily, tak uh, obsát na tom trhu 11 let v tomhle za těch posledních 11 let šíleně dynamickým biznesu, protože se to brutálně posunulo, na tom jsme se už zhodli Tak uh, co bylo pro tebe jako nejtěžší při té transformaci, nebo jaký byly ty překážky na té cestě? Těch překážek je mnoho, jo? tak to samozřejmě přichází pozvolna, jo, kruče po kručku, takže to si časem člověk ani neuvědomí. Jo, tam vlastně překážka je úplně všechno, co můžu říct. Jo. Začínali jsme o tom, že to fotíme na digitál, jo, potom se samozřejmě přišlo přes profi fotografii, museli jste se je sehnat, takže to je jedna překážka, nebylo to to, to, tak se služíte. Zaplatit a hlavně, zaplatit a hlavně je to prv... podnikatelské no. riziko, jo, protože ty, když zaplatíš za prezentaci ty nemovitosti, což dneska Kolikrát, když je tam třeba i virtuální prohlídka, je třeba 25-30 tisíc, tak je podnikatelské riziko samozřejmě toho rádního makléře, že tu nemovitost prostě neprodá, nezobchoduje A právě samozřejmě o tu investici. A u těch pronájmů je to ještě horší. že no, no. <laughs> no, tam, To už je potom zase o tom stahu, že opravdu ten klient se ví, že má prostě profíka za sebou, tak už mu prostě důvěřu naplno a víte, že si to můžete se vydovolit i do té propagace, byť pronájmu zainvestovat, za aby se na to vrátilo potom při tom následném pronájmu, mm -hmm. při tom následné mm -hmm. realizaci. A on ještě kolikrát ten úplně prvotní pronájem bývá třeba tak 50-50 pro toho makléře, až potom, když se to znova otočí ten byt, tak uh, jako má nachystanou tu prezentaci, takže potom až v tom jako kdyby druhým kole na tom jako víc vydělá nějak jako rozumně, ale třeba ten provodník pro nemusí no. být tak zajímavý. V, v, Když je nějaká menší nemovitost, jo, třeba jednopokojový byt, jo, tak samozřejmě potom už se to mnohdy narentuje, no. Hmm. Hmm, hmm, já si myslím, no. S tím časem to je, to je pravda, no. Takže ty jako největší překážky při tom podnikání za těch jako 11 let, aby si obstál na tom trhu a z, z, zůstal tím lídrem na tom trhu, tak byly vlastně ty postupné transformace tady těch věcí, o kterých se bavíme. Jak ono říkám, tam to přicházelo opravdu postupně, takže nebylo tam něco, jo, můžeme se bavit o novém realitním zákonu, ale tam se zase moc nezměnilo, takže ahoj. přesně to jsme už splňovali už předtím, takže na to jsme byli připraveni jo, díky Remaxu, takže to nás moc nezasáhlo. A ta tady tyto postupné věci, které přicházely, jo, ať už se bavíme o těch dronech, ať už se bavíme o těch e, virtuálních prohlídkách, o 3D půdorysech, tak to prostě tak nějak i ta na to byla připravena, takže jsme to dokázali v pohodě ustát, nevím, jestli to je správné slovo, ale prostě krásně jsme to vpluli a funguje to. A nestalo se ti někdy, protože co já jsem byl na hm, různých semináři s makléři, tak v podstatě téměř každý úspěšný makléř, který v této ty branži už je dlouho, tak má za sebou příběh nějakého vyhoření a kdy to chtěl prostě vzdát. Měl si něco takového? Já třeba jo. Já přemýšlím. <laughs> Já bych řekl, že asi ani ne jako mě ta práce opravdu baví, práce s lidima, Vesmír. reality mě baví, mě baví nemovitosti, směs, jako už vlastně od stavby, jo, takže mě to prostě tak nenaplňuje, no, zatím, takže doufám, že to ještě nepřišlo, <laughs> ani nepřijde. Jo, tak. Ale tak to je zajímavé, že opravdu, co jsem se bavil se zkušenýma mm -hmm. makleřama, tak skoro každý má nějaký příběh, najednou jsem se probudil, nic mi nedávalo <laughs> smysl, vyšel jsem ven, posadil jsem se na patník a říkal jsem si, ty jo, a už asi prostě to dá dělat, nebudu pořád se tady z, za něčím hodně. Hlavně po, po tom prvním roce, kdy prostě ten úspěch je opravdu, co si budem, jo, je to prostě náročný. Ze začátku, takže spousta těch prostě najednou nepřekoná takový to, že to ze začátku prostě nejde. Ono možná tím, že jsem měl u toho ještě tu reklamní agenturu, jo, tak, tak, tak že možná měl jsem měl přijím. dva příjmy, tak možná mi to ani tak nepřišlo. Jo, samozřejmě tu reklamní Přištá, agenturu tak. už dneska sice máme jenom Bokově, jo, to vlastně dělá tu manželka, takže tam je to úplně v pohodě. Já už se věnuji jenom realitám, a už mi to ani tak nepřijde. Jo. Opravdu mm. se to doplňuje. Mm. Naopak, když mm. potřebuji něco nějakou propagaci udělat, tak mm. agentura to udělá že jo, za mě, takže je to o to lepší. Hmm. A pak tady měl uh, připravenou nějakou statistiku, co se týká, budeme se mluvit o Brně teda, uhum, jasně. Uh, nějakou statistiku uh, lidí tady v Brně, uh, cenách nemovitostí vyšší v příjmu, můžeš o tom teda něco říct, aby jsme si to dokázali představit v čase, jak se trh vyvíjel. Můžu přesně, když jsme se tady bavili o tom, jak to dneska pojmeme všechno, tak jsem se jí zamyslel nad tím, proč ty nemovitosti tak rostou snad neúměrně, dal by se říct, jo, spousta lidí se nemůže ani dovolit, tak jsem přemýšlel, jestli třeba těch lidí je víc, že by vlastně byl větší hlad po těch nemovitostech, ale to mě celkem překvapilo, že v roce 2011 bylo s trvalým pobytem v České republice 10,5 milionů lidí hmm. a v roce 2021, o 10 let později, je to úplně stejně, jo, taky 10,5 milionů lidí s trvalým pobytem. Když nepočítáme Tý, přichodí, jsem chtěl říct, ukraň. když teďka nebudu samozřejmě zmiňovat tu Ukrajinskou krizi, nebo jak to nazvat správně, tu válku na Ukrajině, Uh, takže tam, tam samozřejmě ta statistika ještě není. Uh, takže ty lidi jsou pořád stejní. Jo? Tady bylo furt 10,5 milionů lidí. Uh -huh. Proč se teda zvýšily ceny, že když to vezmu, tady jsem si věl. z hodou okolností vlastně všechny mé prodané byty a porovnal jsem třípokojový byt, panelový, v Brně. – v Brně, OK. – Na sídlišti, jo, přímo to byly vinohrady. Bral jsem teda, že jednou to bylo třeba 75 metrů, po druhé 68, tak jsem si vzal střed 70 metrů. Okay. A v roce 2011 byt Třípokojový stál krásných milion 850 tisíc, mm. což vlastně bylo 27 tisíc za metr čtvereční. Jo, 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 to tak bylo. Jo, a dneska vlastně, když se podíváme, tak jsme na nějakých 6 milionech a ta cena za metr, když to přepočítáme, tak je 88 tisíc. Mm. Takže ten stav mm. jsem vždycky bral tak 10 let po té rekonstrukci, takže dalo by se říct relativně pěkný byt. Prostě normální byt. Normální byt, přesně tak. No. Jo, zvažoval jsem, jestli třeba do toho měli zásah nějaké ty hypotéky. A Což vlastně tenkrát v roce 2011, kdy jsem si toho bral hypotéku IA, tak bylo nějakých 5,49, co tady dívám. A dnes, dneska je 5 a všichni… Přesně tak. Dneska máme skoro 5 a všichni jsou z toho vystrašení. Jo, samozřejmě ty krásné doby 2015, 2014, co tady vlastně poskytly ty data, tak to byla krásná doba, ale to už se zatím v této nejbližší době asi nevrátí. Takže opět se vracíme, kdyby o těch 10 let zpátky s tou hypotékou. Ale není to nic zase nerealného. Říkám, sám jsem to splácel, ten úvěr. Jasně, jsem byla půjčený 1 250, jo, za 5,58 zpátka bylo nějakých 7 000, nějaké drobné. A to, je, to je dneska, takže, nic, jo, to je přesně dneska, tak, jo. dneska energie. Takže ano, ano, ano. Jo, takže taky samozřejmě dneska vám potažmo ten milion je taky dneska nic, že jo, na tu nemovitost, když tenkrát ta 3pokovka stála 1 800, mm -hmm. a dneska stojí 6 milionů, tak ten milion by vám asi nic moc nepomohl, no. Já jsem tenkrát, když jsem začínal v realitách, tak nejlevnější 31 jedničku panelovou, ale jako totální Prostě kentus, musím to říct, to, to, jako, to jsem neviděl. To bylo... To, já jsem se bál tam chodit v botech v tom bytě. Mm -hmm. Dotknout se tam něčeho. Strašný. Tak to se prodal, prodal teda za 1,6. Bylo nejlevnější. 3 mm. plus 1 OV, co jsem jako kdy prodal. To prostě nikdo nechtěl. To bylo strašný. A... Když ten byt už stál jako 1,9, 1,9, pade, tak už to teda jako bylo mm, jako luxus. Mm. To už, to Je už pravda, ty cenové, výrazy bylo... nebylo, takové, no, cenové uh -huh. rozdíly nebyly tak výrazné. Od dneska přesně můžete jít nabít za 4 miliony, můžete být za 6 nebo za 8 a jsou tam fakt velké výra... uh, rozdíly. Mm. Jo, takže... To už byla jako voněvka, uh -huh. fakt, uh -huh. jako za 1,9, 1,9. Uh, za dva prodat tenkrát jo, uh -huh. bylo nereálný, Jo, Prostě to byla magická hranice tři pusednička paneláku přes dva, to prostě pokud za, za, to někdo chtěl 2 miliony 50, tak si všichni ťukali na čelo, že se zbláznil. Uh, pak samozřejmě ta doba, že se posunula, ty se nemovitosti ros, rosly, rostly, ale na začátku toho mého podnikání v realitách uh, to, tak, to tak zkrátka bylo. A milion 850, to už teda jako za mě na začátku, já jsem teda prodával spíš staré z Bohunice, mm -hmm. tak uh, to už bylo jako pěkný byty. Jo, tento byt byl přímo na Vinohradech, takže jo. taky byl hezký. Jo, byl po rekonstrukci přesně, jak jsem říkal, jo, když jsem se díval do té složky, tak to bylo asi kolem deseti let staré staré jádro a podobně, jo, už zděné, nebyl to žádný jo. umokár, jo, jo, takže jo, už jako prostě jo, pěkný byt, no. ale standard, jo, zase žádná novostavba. Jo, a e, pak tady máš, mh, jakým způsobem rostla vlastně ta průměrná mzda, to mě docela zajímá, jestli mm -hmm. do toho můžeme našroubovat ceny těch nemovitostí s průměrnou mzdou, Právě. tam si myslím, že na to nebudu úplně vycházet. – Když jsem se na tom přesně tak zamýšlel, proč ty nemovitosti tak strašně rostou, tak markantně, jo, že hmm. vlastně z 27 tisíc jsme se za 11 let posunuli na 88, což je víc jak trojnásobek, tak mě taky zajímalo, jestli i ta průměrná mzda takto rostla o trojnásobek. A byl jsem teda překvapený, že v vlastně roce 2011 bylo průměrná mzda oficiálně 24 455. – To je moc. – To mě taky přišlo hodně. Jo. Tak to bylo že jo, hodně z toho byli Pražáci, že jo, tak v Brně. Já bych řekl, dneska... že to v roce 2011 lidi tady v Brně tak brali 15, 16 čistýho. Jak říkám, jsou to oficiální data, no, jo, jo, takže jo, jo. to pochybuji, že to tenkrát přesně tak ten průměrní člověk měl. Jo, a dneska je to nějakých 35 tisíc, ještě nějaké drobné. Takže tak markantně, že by to bylo třikrát, trojnásobek, jo, jak ty byty podražily, tak to není. Jo, což je opravdu na jo, zamýšlenou, no, proč jo, se ty nemovitosti vás... tak už plhaly nahoru. Mm -hmm. no já na to mám uh, podcast s Dášou, takže do toho bych mm. úplně teďka nezabrušoval do všech těch uh, mých názorů a tvrzení. Tak uh, o to pojďme trochu My dál, tím... ale jinak samozřejmě mo mohli bychom se o tom bavit tady hodinu, proč to tak je. No, to já mám docela vyhraněný názor, hlavně za to, že vládáte za mě. Já uh, jsem si taky. <laughs> Uh, pojďme se bavit ještě o tom biznesu jako takovým. Uh, co si myslíš, že, pojďme se teďka zahrát prostě na věžce. Za deset let budeme podnikat dál. V realitách, jak to bude vypadat ten trh, jaký budou prostě ty trendy, kam se to posune, uh, kam to uh. aktuálně směřuje. Pak mi na to řeknu nějaký já svůj názor. Tak, jsem zvědavý, co bude za deset let, protože když se vrátím zpětně o ty deset let, tak v roce 2011 mě opravdu napadlo to, že tady budeme lítat dronama, natáčet virtuální prohlídky, dělat promo videa, stránky, věvevečka na jednotlivé nemovitosti. Takže kam se to posune? To je otázka. Reklama na Facebooku, na LinkedInu, TikToku, Pinterestu, plus samozřejmě jo, bannery, zaplacený PPCčka, prostě ta propagace ty nemovitosti je úplně o ničem jiným dneska. Já si myslím, že třeba už budou i ty hologramy, jo? jak se říká, doz je takovej inovační. no, že tam vlastně makléř bude stát přímo, jak by v té prezentaci a bude to... Za deset let už? Já myslím, že jo. Proč by ne? Když už to ABA zvládla dneska, tak proč by to... Ty to, to je strašně. Akorych. I když jako je pravda, Dnes že, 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 <laughs> že prostě Najednou se tady objevil mobil a za chvilku ho měli jako všichni takhle. Jo, a jak ten vývoj byl rychle. Dneska tu krabičku máš rychlo v podstatě jako počítač normálně, jak mají notebook, už je to jako neuvěřitelné. Tak já si myslím, že i ty 3D, 3Dčka se trošku zlepší, že opravdu pak si člověk dá jenom virtuální brýle, bude chodit někde na louce a bude v tom bytě. Takže to si myslím, že taky by asi mohlo přijít. To, to si myslím to já. To, mm. to si myslím já, že za deset let opravdu uh, si ten klient na tom realitním serveru dá uh, mm. virtuální mm. brýle. Nevím teda, jestli bude chodit po svých, tomu moc nevěřím, spíš si myslím, že uh, nějaký před tou zkoušel tady uh, tenkrát vlastně Xbox a neujalo se to, zjistilo se, že lidi se jako vlastně nechcou hýbat uh -huh, před uh -huh. tou jako, obrazovkou, uh, takže spíš si myslím, že si dají virtuální brýle a budou chodit po té nemovitosti těma jako ovládačama, že to bude jako standardní mít doma vlastně takový zařízení. Jo, dneska už vlastně. spousta počítačových hráčů to byl funkční, samozřejmě má tak. ty VRka, takže tam si myslím teda, že ten vývoj určitě se mm -hmm. jako bude posunovat, jo, máme na to trochu jiný názor, OK, to je samozřejmě v pořádku. Uh, a co teda ještě si myslím, že by mohlo být zásadní zlom tady na trhu, tak kdyby přišli Google Reality. Jo, to Tak že... Google jako nevýhledovanější server, že jo, mělo by to tak. asi nějaký smysl, no. Tak, A ve světě je naprosto standardní, že nemovitosti zákazníci hledají na Google, uh -huh, prostě uh -huh, na Google uh -huh. Realitách. My zatím pro tu jejich pro platformu, pro Google Reality, tak jsme jako malý trh, nejsme tak zajímaví, takže tady samozřejmě dominuje seznam s S-realitama, který samozřejmě, co si budeme, v minulosti byl seznam že nejvyhledávanější vyhledávač nebo nejpoužívanější vyhledávač. I já jako děcko v roce 96, když jsem poprvé viděl internet, tak uh, jsme uh, uh, používali hlavně seznam. Pak se tady najednou objevil Google a kdo dneska používá vyhledávač seznam. To jsou lidi 50, plus možná někteří jenom, ale všichni uh -huh. jsou na Google. Uh -huh. Hele, když si koupíš jakýkoliv telefon, otevříš si tam ten prohlížeč. tak tam máš defaultně, tam máš prostě Google. Vš všechno je prostě Google. Takže uh, kdyby přišli Google Reality a řekl by si ten Google, hele, prostě tam už jsme to vylepšili, tam jsme udělali, tam jsme udělali, pojďme jako expandovat s tím naším trhem, pojďme se zaměřit třeba i na ty menší trhy, které by nás uh -huh. nezajímaly uh -huh. před lety, ale chceme stejně růst, takže co, musíme se posunout. A kdyby ty Google reality přišly na trh, tak si myslím, že by to byla velká změna v prezentaci nemovitosti a vlastně v přístupu k vyhledávání těch nemovitostí. A to si myslím, že za těch deset let se může klidně stát. Jo, přesně. To mi napadá, že tenkrát Atlas že ho měl a vyhledáváč, no. jo, a Kdo, kde by dneska. <laughs> Takže to no. se přesně může stát i s těma. Seznamen. Volný vyhledávač, šmara to byly. To je takový opravdu časy internetu tenkrát. No, co dál, si myslíš, že by se mohlo změnit? Tak určitě uh, nějak přístup makléřů, jo, kteří by byli víc proškolení a podobně. Takže to se zlepšuje. To se zlepšuje, brutáně, přesně. Brutáně. A od toho roku 2011, úplně, no, jo, to je úplně už dneska nepoznání, co tenkrát vlastně člověk viděl, co vidí dneska. Takže za těch deset let to dá se dál posune. A i když si vezmeš, tak dneska v těch realitách máš sami vysokoškolské vzdělané lidi mm -hmm. uh, a opravdu jako kapacity. To tenkrát nebyvalo, to každý Jasně. prostě blbec, že jo, který viděl na Jobsu prostě, nebo tenkrát nebyl, myslím, že ani Jobs na práci CZ, jo, tam nějaký inzerát nejmenovaných jako reaktní kancáři, mm -hmm. tak uh, nevěděl vůbec nic a chodil tady prostě po náborech, po prohlídkách, vůbec nevěděl, co se děje. Dneska je to naprosto jiný business ty lidi, aspoň ty, kteří uh, na tom trhu jako uspěli dlouhodobě, mm -hmm a chcou dneska uspět, to své jako špičkový profici, kteří za sebou mají jako neskutečný vzdělání. Ono to se dá, že to biznis pro každého, ale to není pravda. Jo? Není pravda. Tam, když to každý, co může zkusit, ale jo, uchytne se opravdu málo. Jo? Bych řekl, že možná v tom realitním oboru je nejvíc nad úvozovkách umrtnost těch klientů, nebo spíš těch makléřů. Jo, ne klientů, ale klientů realitní kanceláře, jsem chtěl říct. Jo. Uh, takže těch makléřů, která je v jiné. Já vím, že v kanceláři bylo, že třeba nevím, 20 makléřů přišlo a když jsme se podívali za rok, tak těch 20 makléřů i odešlo. Jo? Hmm. Takže vlastně málo kdo se uchytnul. Hmm. Samozřejmě někdo vypadl i nějaký ten starší makléř, jo? ale opravdu ta úmrtnost velká. No. Hmm. Tak hmm. No a právě proto spolu dneska máme ten rozhovor na to téma tak dlouho jako v realitách, no, protože, <laughs> protože za stolik makléřů se tady z těch Šílených komických až komických časů, neposunulo jsemka do toho moderního, jako dynamického mm, mm. biznisu, protože nedokázal projít tu transformaci. Naučili se nějaké postupy a ty si mysleli, že bude stačit. Jasně, a jasně. jako podnikatel se prostě nepřizpůsobili té době, proto zhořeli a v podstatě z nich jako je teďka 0,0 0 a takových lidí, Ježíš už Maria znám, jako mm, X. Mm. No. Je, je to tak, no. Uh, OK. Za mě, co já si teda myslím dál, tak jak se ten trh profesionalizuje, jak bakaláři jsou čím dál vzdělanější, edukovanější, větší profíci a jsou na ně samozřejmě daleko větší nároky, než byly před těma deseti rokama, tak ty společnosti, které nebudou dokázat udržet mm, ten krok, ten trend s tím, s tím, vývojem, tak si myslím, že postupně budou jako odpadávat. To určitě je Čili naši. taková ta doba těch garážovek, ano. To v podstatě už jako ani není. Spousta takových těch single makléřů nebo makléřů ve, ve dvojici, tam taky nevidím u nich prostě moc mm, budoucnost. Mm. A vidím budoucnost realitních kanceláří, hlavně těch franchisových struktur, který, mm, mm, který do toho biznesu prostě investují, investují do vzdělávání těch, těch lidí. A co si budeme? Ten makléř potřebuje být prostě v týmu těch makléřů. Jedna, která nevyhoří, Uhum. Čerpá energii od ostatních kolegů. Druhá je to pro ně absolutní studna uh, nějaký znalosti a dovednosti. názoru, jasně. Přesně, uhum. jo. Protože to vidíš každý den, jo. Senka, vždycky někdo přijde, ale řeším teďka takové problémy, jak byste to udělali, co byste mi doporučil, jaký řešení. A těch, těch a jako možností, co se může stát. Co těch, má rádi... to jiný názor? Ne? Jo, Pravda. jo, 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 jo. Jak, jak, advokát v podstatě. A těch, a těch uh, možností řešení, anebo možností situací, které se mm, můžou mm, stát, tak je nekonečně mnoho. Jo, Senka, i po těch jedenácti letech často přijde někdo s nějakým dotazem a říkám, ty, to jsem nikdy v životě neslyšel, to jsem nikdy neřešil. Mm, mm. A a objeví se tady jo? v těch 35 prostě lidí najednou někdo, kdo, jo, tohle já vím. A máš tu informaci takhle. Jo, přesně tak. Jako víc lidí zkušeností, takže přesně je to potřeba si naslouchat a být součástí nějakého většího kolosu, když to nazvu takhle, jako Remax, jo, protože opravdu v těch menších kancelářích, jo, tam ta edukovanost není. a... No, většinou no, těch, to je, jsou... potom tragicky. No, nemusí to být vždycky, ale často to tak je. No. Tak, tak. já myslím, že už to i ty lidi pochopili, jo, ty prodávající, kupující, že opravdu je lepší to svěřit nějakým lepším, vidím. lepším to kancelářím, jo. jo, než to dát komukoliv, kdo tam právě hodí ten zmiňovaný letáček do té skránky a pak se se vůle boží. Že jo, no, takže jo, tady opravdu ty klienti chcou mít tu propagaci, chcou vlastně za ty províze vlastně za ty své peníze. To, to ano, ano, tu službu, jo, kterou vlastně nabízíme, jak už jsme se bavili o těch matreportů až jo, po promovidea a podobně, takže hmm. To přesně oni chcou, udělat no, teďka. Hlavně ty zkušenosti a ta vzdělanost toho člověka, aby věděl, co má, co má Jasně. dělat, tak to je jako obrovský, no, všichni v podstatě že jsme spohodlnili takže oni tak jenom chcou dojít, chcou zaplatit, chcou podepsat a oni se nechcou starat. Ano, ano, jo, takže to si ano, myslím, že by měl být hlavní úkol toho makléře, ano, ano, aby to opravdu ano, tak to musel, mu, mu, musel dostat a, a, ne, aby že tady to Látal, jak se dá, prostě s tím majitelem a podobně, až ten majitel toho no, tu hlavu. No. A vem si třeba, kolik školení za sebou máme, to bych už ani hmm, nespočítal, hmm, kolik jako hodin uh, se do toho investovalo. A teďka z toho vyberu jako jenom třeba, jako jedno velmi důležitého, třeba na typologii osobnosti, na tom, hmm, jak jednat hmm, uh, s tím majitem, tak aby on byl, protože on je zákazník tě, a on chce se cítit jako dobře. Pro ně to stresují ty zážitost, celý ten proces, což jako chápu. Já jsem se stěhoval xkrát v životě a bylo to hrozný. Takže jo, stěhování, teďka změna, že jo, toho místa, jako mm. ještě pro starší lidi, jako to mm, je pro mm, ně jako pain. A je to vztahy rodinné, že jo? Ještě je to vztahy, no. rodinné, teď tam někdo s někým hádá, teď musíš dělat ještě mediátora. Uh, takže jenom kdybych jako z toho výseku těch jednotlivých jako, znalostí a školení, které jsme museli absolvovat, a, aby jsme byli tam, kde jsme a dál se vyvíjeli, tak kolik mm. jsme investovali jenom do. Téhle části toho, toho školení. A kolikrát právě mě připadne, že když poslouchám uh, některé jako obchodníky nejenom v ale obecně, tak oni vůbec neví, jak má jako jednat s tím klientem, má nějaký umělý naučený fráze, úplně nesmysly. Hmm, hmm. A, ten, a nejsme v roce 90. Jo, když jsi... To je pravda, no. to mě jenom připomíná, že když mě zazvoní kdy telefon a je tam nějaký telemarketing, <coughs> tak jo, jo. už jenom podle první věty víme, jo, jo. Co, o co se jedná, jo, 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 jo. jo. Takže už jenom podle té tóny hlasu a podobně, takže to přesně říká, jako bylo no. no, no, Takže to samozřejmě je potřeba taky tak nějak už <laughs> odbourat a naučit se úplně co jiného, jo, co ti lidi potřebují. No. Dobře, pojďme se ještě bavit o tom, co, uh, jak by to mělo vypadat, za, nebo jaký si myslíš, že bude vývoj. Za těch deset let máš ještě něco, co tě napadne, kam si myslíš, že se ten vývoj bude bírat, bíhat? No, tak určitě to bude víc digitální, než je to dnes. Mm -hmm. jo, tam už dneska vlastně v podstatě už vymizely ty tištěné periodika, jo, se dávaly ty inzeráty, ještě se to samozřejmě objevuje, ale už je to opravdu Úplně někde jinde než jo, v tom roce 2011 a podobně. Takže víc to přesunete na ten internet? Nevím, ještě, co bysme k tomu, jestli myslíš cenu nemovitosti nebo... Uh, to ani ne, spíš uh, třeba, jo. Proč si myslíš, že takový... Uh, proč si myslíš, že obecně ubývá samoprodejcům? No tak, jo. protože určitě pochopili, že proto přes realitní kanceláře pro pro ně přínosem, jo? protože díky tomu, že my obsáhneme daleko větší ten trh, než dokáže on jako samoprodejce, tím pádem dokážeme přinést více zájemců a vyšponovat tu jeho cenu prodejní na tu maximální a prodat samozřejmě pro něj za co nejvýhodnější cenu. A ještě k tomu se nemusí se starat. Přesně tak, až to má s a a servisem, a mašlička, všechno a je, a je připravené. Bezpečí. Uh, já třeba jako narazím na, na to, že i hm, tady spousta takových projektů A to je pořád každou chvíli, vidím něco nového a prodejte si sami jako bez reality nové server a já nevím co. Uh, tak uh, za mě, proč tady tyhle projekty jsou jako neúspěšný a nemají v podstatě jako budoucnost, protože oni nepochopili jednu věc, že to je people business, že se tady prodávají emoce, uh -huh. že se tady neprodává prostě krabička s nějakým obsahem, ale prodávají se prostě emoce, prodává se ten vztah, je to prostě people business. A proto teďka některý z těch serverů, protože samozřejmě jako se nic neděje e, v tom jejich rozmachu. Uh -huh. e, dostali se na nějakou úroveň, která jako se nedá prostě překonat. Často lžou samozřejmě o tom jejich prostě obratu a počtech klientů. To je prostě ne, neuvěřitelná směska no, a lží. A, tak protože zjistili, že se to samozřejmě nikam neposunuje a že, že to vlastně jako nemá smysl, Uh, tak uh, to dělají tím způsobem, že no, ale Nabízíme vám k tomu ještě agenta, který vám s tím pomůže. Takže v podstatě dělají úplně to stejný nakonec, jako, jako ta realitní kanceláře. No. dlouhá pravda, že jo, že server bez realitky a podobně realitní kanceláře no tak jasný, to je. No jako, Kter která mají přišla na to činost, mají všechno. Takže to no je jasný. jenom, jenom přišla na to a dělají to trošku jinak, ale samozřejmě můžeme se bavit o kvalitě potom. No, no, je... Teda samozřejmě přišla na to, že stejně ty realitní makléře potřebuje, takže, to, takže v podstatě dělají úplně to stejný, protože. I ten vývoj té doby, jo. Vlastně, když se podíváme na rok 2011 a 2022, no. tak ono opravdu už je tam daleko víc problémů, tu nemovitost to správně prodat a předat ji tak, aby to nikdo nemohl Napadnout. zpětně napadnout. Jo. Jo. Aby fakt ten klient, který prodává, byl v bezpečí a to si ti prodávající už dneska uvědomují. samozřejmě, že jo, máme televize, všichni sledujeme černé ovce sem tam, takže tam těch případů je několik, jo, kdy sám si někdo prodal a jak to potom dopadlo, že klient potom něco nárokoval zpětně, hmm. a co budeme mluvit tady o energetickém uh, průkazu náročnosti budovy, jo, takže který vlastně 99% prodejců sami nemají. Jo, takže hmm. už se vystavují, pokud ani o tom neví. Jo, tak. Ale <laughs> to je směrné. Co je zajímavé, když se podíváš jako na daňové uh, na přiznání, tak zjistíš, že vlastně tady na ten, ten server, tak uh, jeho roční obrat, tak je ještě nižší, než je obrat průměrný rádní kanceláře jedné Remaxu, kterých je v České mm -hmm. republice 100, 150 a to se bavíme jenom jako o Remaxu. Čili to je jako absolutně jako nesmyslný, nepatrný jako zrnko vlastně písku mm -hmm. tady v tomhletom biznesu. A a ten příběh těch našich spokojených klientů tak často je prostě takový, že napřed zkoušeli sami se. To je to, co zrovna říkám, že přesně. Jo, no, je, a pak to je spousta vlastně no, i tady těchto, když vlastně někdo sleduje mou kariéru a podobně, takže ví, že když si třeba zkoušeli pronajmout sami, jak jste měli problémy, tak potom velice rádi zavolají a dají mi to přímo a musí se o nic starat. Tak, takže to stává běžně. No. Tak, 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 a sami tak, mě potom se aj přiznají. my jsme to zkoušeli sami, uh -huh. jo, tady bazoše z Bazáry a, jako a podobně. A na Bazaše Jak to prodávají vysavače. A ne, nemluvíte, to tak to nepochopím. Prostě, když kupovat nemůj to z doba bazaru, cože? Uh, OK. Uh, pojďme se teda bavit o tom, nebo tak jsme se plynule k tomu uh, přesunuli, co by se na tom trhu dalo zlepšit. Co si myslíš, že by teda mm, bavme se utopicky, měl podle tebe být jako ideální vývoj prostě toho trhu, aby se zlepšil? Já si myslím, že by to přesně jak řekl, měla mě podpořit trošku vláda, protože tady uh, ta realitní džungle, co tady byla a možná ještě i trošku je, tak by se opravdu fakt potřebovalo z toho trošku vybavrat a dostat se na nějakou úroveň. Jo, dejme tomu, že se o to snažíme, ale ta podpora v tom zákoně není. Nebo oni si myslí, že samozřejmě něco udělali, ale podle mě to je nedostatečné. Je to nedostatečné. Takže já si osobně myslím, že by se mělo víc proškolovat těch makléřů, udělat to opravdu profesi, jo, ze vším všudy. Jo, hmm. Samozřejmě, tak už je to vázaná činnost jo, a podobně, ale pořád to ještě není že tak. Ale jsou tady pořád chce. instituce, které tu, tu živnost dají jako tak. A, a, a ještě, ještě mají reklamu. Uh, u nás jenom zapatíte a to prostě získáte. Tak co to mm, mm. potom, jaká může být kvalita, že? A navíc, že se mi ani nelíbí, když jsme tady to zrovna kousli, že spousta makléřů ani tu vázanou činnost do dnes nemá, takže to je několik garanti fungu, pod, a pod nějakým garantem? No ani to ne, jo. Ani to ne? Ko, ani to ne. <laughs> tady s kolegou jsme dokonce odhalili jednu kancelář, kde tam nebyl ani jeden, jo, tady stojí, ko, je to vázané činnosti, hmm. takže už si zahrává s pokutou, samozřejmě to je právě to, o čem se bavíme, že klienti, nebo makléři si myslí, že to může, nebo lidi si myslí, že to může dělat kdokoliv, tak si založí realitní kancelář, jo? ani nemají na to živnost jo? a potom vlastně něco zkoušejí a v podstatě si zahrávají s pokutama od státu a podobně, takže hmm. a samozřejmě hmm. s penězma lidí, že jo, je to hmm. potom... Hmm. Ale pro mě, jako pro podnikatele, v podstatě asi mám spíš pravicový názory, takže na jednu stranu e, by byl rád, kdyby ten jako stát měl co nejméně intervenci do života těch podnikatelů a e, ten trh a ten kapitalismus se vlastně vyvíjel jako samovolně, ukázal se na tom trhu, kde je vlastně těm lidem. Na druhou stranu, ale v tomto případě s tebou naprosto souhlasím, protože e, e, je potřeba prostě toho klienta ochránit, protože mm -hmm. on tu transakci dělá třeba jednu, přesně V tak. životě, jo, nebo dvě. vlastně s těma dneska, jak je, jo, jak to roste, jo, takže jo, to už. Jo, jo. Takže by mělo být naprosto jasný, jakým způsobem prostě uh, ten makléř, ta realitní kancelář má tu udělat tak, aby ten klient byl spokojený, byl v pohodě. A nebál bych si vůbec toho uh, zavést povinnou exkluzivitu uh -huh, uh -huh. To jo, jsem si říkal to taky, bych že to bylo bych úplně si ideální, přesně tak. Jo. A za začal bych tím způsobem, jak už jsem říkal, že uh, ty realitní servery by prostě měli vyžadovat prostě exkluzivní smlouvu, ne smlouvu, ale exkluzivní smlouvu, bez toho, aby ten inzerát vůbec nešel vyexportovat. A OK, když bude mít někdo problém prostě s tou jako exkluzivní smlouvou a nebude chtít prodávat exkluzivní smlouvu kancáři, tak ať si to teda pro tom prodává sám a nese si ty rizika sám. Uh, ale to si myslím, že by ten trh brutálně teda vyneslo do vyšin a zkvalitnilo by to uh, služby těch jednotlivých kanceláří ti makléři i ty realitní kanceláře, tak by potom, pokud by fungovalo exkluzivně, tak by daleko investovali do toho svého biznisu, do toho svého podnikání jako takového, čili do provokace té nemovitosti, do svého vzdělávání a tak dále. A ta služba by se dostala zase úplně na jako dramatický novou úroveň. No, já si myslím, že ono k tomu postupně stejně dojde, že je tam ti lidi sami, ti klienti to budou chtít za chvilku vyžadovat a Jo. bude to potřeba ano, na tom trhu. Jo, jo, jo. V Belgii to, myslím, je uh, uzákoněný, že můžeš prodávat jenom zahradní kancáři. Někde v jiných státech uh, na světě uh -huh. tak to zase mají tím způsobem, že uh, uh, to musí ten proces přijít jenom přes notáře a tím způsobem je vlastně ochráněny to, že jasně, se jasně. nestane jako nějaký uh, podvod, jo? čili jako ty kontrolní mechanismy jsou jako různý. U nás prostě máš pravdu, ten zákon je nedostatečný. Absolutně s tím souhlasím. Co dál uhum. si myslím, že by se teda mohlo utopicky zlepšit? Samozřejmě prezentace všech ostatních kanceláří, takže to... To vlas. Jo, tam aspoň, aby jsme se stali fakt na nějaký standard, jo, ať tam před ty klienti, když opravdu platí za ten servis, ta provize je všude stejná, tak by měli něco nabídnout opravdu, ať to za to stojí. Uhum. Uhum. Jo, jasně, standard by měl být prostě profesionální, fotky, půdory Uh, případně video prohlídka a uh, nebo když ne teda video prohlídka, tak aspoň, aby tam mm. byl mater, To jako naprosto souhlasím. Plus samozřejmě inzerce, že jo, na bez tak jako minimum. Ale jo, jako přesně, to je takový ten vývoj, jo, taky před pár lety, kdo měl profesionální fotografa dneska, už bych řekl, že to má 90%, takže si myslím, těch, že těch, jsou to... zpět na trhu, tak určitě. No jasně, no, který no. jsou ještě dneska na trhu, tak, určitě tak určitě k tomu dojde taky. Jo. To prostě ten přerod, někdo to prostě pochopí rychle, někdo to pochopí pomalej, jo, no. i z těch menších kanceláří, takže určitě to k tomu dojde. Mm -hmm. Jinak mm -hmm. samozřejmě asi mm -hmm. potom nebudou na tady tomto trhu mít jo, místo. No. Se dál, dál, si myslím, že teda každá realitní kancelář by měla mít zákona reklamační protokol, který by měl mít nějaký minimální specifika, specifikovaný tím zákonem. Narážím na to, že my ten reklamový protokol máme a když si koupím něco v nějakém e-shopu, tak ona musí mít ten reklamační protokol. Jasně, jasně, no. Jo? Čili když nejsem spokojený s tím výrobkem, já to, já to prostě nebo s tím, jak to bylo doručeno, já, já nevím, vlastně. tak, tak to prostě vrátím a myslím si, že úplně stejným způsobem by to mělo fungovat prostě v realitách, jak my máme reklamační protokol, přijde klient, OK, tady je exkluzivita, my uděláme toto a toto, tady nám to podepište. A když nesplníme to, na čem jsme se domluvili, on to může prostě reklamovat a říct: Dobrý, já to prostě nechci, končíme spolupráci. A u, takhle si myslím, že by to mělo být ve všech realitních kancelářích, protože to by byl byč právě na uh, ty obchodníky obecně. Jo. Vlastně jakákoliv služba by měla mít vlastně jako reklamační protokol. Nemusí Přesná, to být to... jenom reality. A myslím si, že pokud se to bude dělat poctivě ta férově, tak ten člověk jo, tam vždycky úspěje, takže. Přesně, jo. Jo, přesně, je to tak. Jo, ale ta záruka toho jako klienta, že nepodepíše spolupráci s někým, kdo se nebude dostatečně angažovat, mm. tak je samozřejmě jako reklamační protokol pro ně. Tak, tak. Jo, to, to si myslím, že by bylo jako fajn, kdyby se to obecně změnilo. Máš tam ještě něco takového, co si myslíš, že by mělo být standard? Nebo co by se mělo vylepšit? No, přemýšlím. Říkám ono, záleží samozřejmě čím to člověk srovnává, jo, takže já pokud o některém novince nebo takhle, o nějakém vylepšení jsem se doslechl, tak se snažím to dělat. Jo, být samozřejmě člověk musí postupně k tomu dozrát, aby to bylo dokonalé, ale, nebo téměř dokonalé, nikdy to nebude dokonalý, ale uh -huh. uh, má to nějaký vývoj, takže věřím, že cokoliv se nového objeví, tak do toho půjdem po hlavě. Uh -huh. Uh -huh. A ještě se vrátím k té budoucnosti. co já si teda uh -huh. ještě myslím, že je... Uh, jako reálně, nevím teda, jestli za 10 let, tak v Americe to funguje tím způsobem, že vlastně ty nemovitosti mají na sebe takový ten zámek, jak se to jmenuje, Nevím, neznám, neznám teďka ten výraz. A uh, ty můžeš jít vlastně jako makléř uh, kdykoliv na spolupráci na jakoukoliv nemovitost, jenom zavoláš uh, tomu makléři, který to nemovitost jasně, nabízí, jasně. on ti pošle kód, který je nějak časově omezený, ty ho načukáš do té krabičky, která je na tom zámku, uhum, to se ti odevře, máš tam klíč, otevře si to nemovitost, ukážeš tu nemovitost, zase tam vrátí zpátky ten klíč a odejdeš. Máme myšlenka, no? jo, to je má myšlenka, To jsem si... poprvé, jako určitě jo, v Americe to je dává nová smysl, no? Takže to si myslím, že by mohla být budoucnost taky. A co bys, a zase když se vrátím zpátky k tomu, co by se mohlo zlepšit, tak spolupráce mezi realitními kancelářemi. To je jednoznačně, no. potom tady už voláme už přesně těch 11 let, takže Remax spolupracuje mezi sebou, mezi makléřema, takže chodí do spolupráce jo, s ostatními realitními kancelářemi, tak když to tak bude fungovat Aby to na nebyl... celém světě nebo jo. na celé, v celé republice, tak, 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 tak potom je to zase ten nejlepší pro toho klienta, takže určitě to dává význam. Aby to nebylo tak, že ten makléř teda oh, má tu nemovitost a má to vejce a bude na něm sedět důkavať ho, nevysedět, nebude uh -huh, zlatý uh -huh. jo, a když ti zavolá nějaký jiný makléř, ne, do spolupráce nejdu, protože bych uh -huh. se s vámi měl dělit. Jo, to, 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 jako, Jasně no. To, to, tohle prostě by třeba i mohlo být vlastně specifikované v tom zákoně, e, jak ta spolupráce má fungovat, a, že musí ten makléř do té spolupráce, docela těžké by tam bylo namyslet ty podmínky, ale určitě by to zákonodárci nějak zvládli. A jaka, jakou tu částku té odměny, ty realitní kancáře, té provize, mm -hmm. tak by měl získat vlastně ten makléř s tím svým klientem. A třeba někde v zahraničí, nebo v podstatě na západě je to jako standard, tak tam ti makléři jsou na obou stranách, na straně kupujícího i na straně no, prodávajícího, a mají tam zákonem e, stanovenou provizi mm -hmm. vyšší provize. Takže mě volala třeba někdo a říkáme, jo, no, vy máte těch 5%, to je vysoký, e, e, tam v tom státě jsou tři, no ale pak jsem se na to díval, jako jo, jsou tam tři, ale z jedné strany, jo, tam, tam vlastně dohromady je vlastně šest plus daň. Dobře, z každé strany je Just prostě maklen, procent, a nikdo to neřeší. Uhum, uhum. Takže to by taky možná mohlo být specifikovaný, jaká ta odměna má být v tom zákoně, teoreticky. To by mohlo být, no, aspoň by to, že svázal ruky těm nepoctivým a podobně. Takže... Jo, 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 jo. Jasně, jasně. Dobře, tak jo, je tady ještě něco, co bys chtěl dodat, vaši? <laughs> Těžko říct, a my jsme to podbali tak nějak, asi jak jsme chtěli. Za mě ten se vyvíjí, takže doufejme, že budeme jeho součástí, no. No, já věřím, že jo, no. <laughs> tak jo, tak my vám děkujeme za pozornost, že jste to doposlouchali až sem. Mějte se hezky a to z někdy příště. Ahoj. Fajn. Wat gaan we doen?